Ale čil by zráda takého, čo hája takého, čo hája s modrýma očíma, kej zbohrná. Dobrý večer, vážené dámy a pánové, vítám vás na 15. ročníku legend moravského folkloru. Letos jsme zvolili téma muzikantské rody. A tradičně zahajuje náš pořad vždycky cymbalová muzika Olšava a s Olšavou jsou spjaty nerozdílně s celou historií cymbalové muziky dva muzikantské rody významné, a to rod Málků a rod Sušilů. Dál se nám představí pěvecký, horňácký pěvecký rod Hrbáčů. Je to větev Jaroše Hrbáče, je to unikátní kulturní úkaz, protože tady na pódiu budou zpívat čtyři generace. Pak se tady představí dolňácký pěvecký rod, muzikantský hlavně, Stanislava Gabriela staršího, s cymbálovou muzikou Stanislava Gabriela mladšího a solistkou Tereskou Havartovou. Pak se nám tady představí 17členný burčákovský klan na čele s Fanošem Ilíkem, což je další unikátní kulturní úkaz, a budou tady zpívat a hrát tři generace burčákovců a ilíkovců. No a nakonec tady přivítáme mezi námi dceru Valašské královny, naši milované Jarmily Šulákové, Zuzanku Pavluskovou Šulákovou. Jsem strašně rád, že mezi nás přijela a že ona bude hájit barvy valašského muzikantského rodu. Thank you.
Za naši bahu jen kamar raste, mi ne uvázala.